Dobře, dobrá. Teď musíme rychle najít primární ložisko. Arabové už nám problémy dělat nebudou, ale ještě musíme ubránit Alaskyt před těmi americkými zloději. Jako odstrašující prostředek by mohla fungovat atomovka. V našem světě rovnováha strachu fungovala. Ale my bombu nemáme! Ale dokážeme ji vyrobit. Nejdřív ale potřebujeme místo, kde postavíme základnu. Samozřejmě, soudruhu. Jasně, soudruhu. Samozřejmě, soudruhu. Už jdu, soudruhu. Jedu soudruhu. Vyrážím, soudruhu. Přepravím. Je tu Alaskyt, soudruhu. Alaskyt, soudruhu. Je tu Alaskyt, soudruhu. Jasně, soudruhu. Už stavíme. Je tu Alaskyt, soudruhu. Už padám. Proč myslíte, soudruhu? Samozřejmě, jsem připraven na další úkoly, soudruhu. Hlásím příchod, soudruhu. Da? Hotovo, soudruhu. Da? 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 Objevila jsem Alaskyt. Da? Da? Už jdu, soudruhu. Da? Da? Připraven. Připraven. Mé technické schopnosti se zlepšily. Co tak teď? Tak jsem tady, soudruhu. Da? Proč myslíte, soudruhu? Samozřejmě, soudruhu. Dobře, soudruhu. Da? Rozumím. Připraven. Objevila jsem Alaskyt. Je tu Alaskyt, soudruhu. Samozřejmě, soudruhu. Da? Připraven. Vidím zásilky, soudruzi. Připravena. Da? Da? Budova je hotová. Proč myslíte, soudruhu? Plánu bylo dosaženo, soudruhu. Jsem připraven na další připraven. Úkoly, soudruhu. Proč myslíte, soudruhu? Proč myslíte, soudruhu? Proč myslíte, soudruhu? Provedu, soudruhu. Připraven. Plánu bylo dosaženo, soudruhu. Vidím zásilky. Dokončili jsme výzkum. Da? Mé technické dovednosti se zvýšily. Připraven. Samozřejmé, soudruhu. Budova je hotová. Da? Zmáknul jsem to, soudruhu. Dokončili jsme výzkum. Samozřejmě, soudruhu. Máme Alaskyt, soudruhu. Alaskyt pro sovětské vědce. Alaskyt, kam se jen podíváš. Zelené zlato. Nikdo se ložiska nesmí zmocnit. Nikdy. Tohle místo musíme ubránit pro sovětský svaz. Připraven. Postupujte. Do hajzlu. Připraven. Už jsem s tím skončil. Da, sloužím vlasti. Vyrážem, soudruhu. Když myslíte, soudruhu? Máte pro mě nějakou práci. Da? Co teď? Budova je hotová. Máte pro mě nějakou práci.
Da? Jasně. Plánu bylo dosaženo, soudruhu. Co máte na mysli? Připraven. Máte pro mě Smáknul nějakou jsem práci? Smáknul soudruhu. Soudruhu Gorký, přišli jsme o náš alaskytový důl. Co to sakra říkáš, soudruhu? Vybuchnul. Přísahám, že to nebyla ničí vina. Neměli jsme poblíž žádné lidi. To bude ta zatracená aliance. Pokoušejí se sabotovat naše zařízení. Musíme je zastavit. Už jdu na to, soudruhu. Da? Rozumím. Da? Připraven. Co teď? Co dál, soudruhu? Už stavíme. Tak já jdu. Plánu bylo dosaženo, soudruhu. Co máte na mysli? Da? Vykonám svou povinnost. Da? Soudruhu. Jistě, soudruhu. Splněno, soudruhu. Da? Už jdu, soudruhu. Da? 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 Vyrážíme, soudruhu. Hotovo, soudruhu. Připraven. To je samozřejmé, soudruhu. Samozřejmě, soudruhu. Hlásím hotovo, soudruhu. Dobře, soudruhu. Soudruhu. Samozřejmě, soudruhu. Dobře, soudruhu. Da? Zde, soudruhu. Jasně, soudruhu. Připraven. Dobře, soudruhu. Plánu bylo dosaženo, provedu, soudruhu. Da? Hned to udělám. Už jsem s tím skončil. Da? Da? Když myslíte, soudruhu? Da? Vyrážíme, soudruhu. Co máte na mysli? Tak si pečí. Da? Připraven. Da? Připraven. To je samozřejmé, soudruhu. Da? Da? Už jdu, soudruhu. Da? Připraven. Kačky dostat. Do hajzlu. Tohle má být palba. Na nás, parchanti. Do hajzlu. Kačky dostat. Spálu všechny do jednoho. Připrav se na smrt. Ano, soudruhu. Dobře to, soudruhu. Připrav se na smrt. Slyšte, soudruhu? Samozřejmě, soudruhu. Soudruhu.
Da? Hotovo, soudruhu. Připraven. Da? Da. Dobře, soudruhu. Da? Připraven. Da? Dokončeno. Hned to udělá. Co dál, soudruhu? Připraven. Připraven. Zmáknul jsem to, soudruhu. Dobře, soudruhu. Plánu bylo dosaženo, soudruhu. Soudruhu. Připraven. Teď? Sloužím vlasti. Máte pro mě nějakou práci? Da? Da? Připraven. Da? Da? Už jdu, soudruhu. Už stavíme. Připraven. Připraven. Samozřejmě, soudruhu. Připraven. Hned to udělám, soudruhu. Tak jsem tady, soudruhu. Jsem připraven na další úspory. Pracovali jsme s velkým úsilím. Teď konečně můžeme začít s výrobou alaskytové bomby. Plánu bylo dosaženo, soudruhu. Připraven. Da? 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 Připraven. Tak jsem tady, soudruhu. Připraven. Dobře, soudruhu. Da? Pro sovětské vědy není nic nemožné. Da? Hodilo by se vyhodnout. Co dál? Technické schopnosti se zlepšily. Soudruhu.
někdo? Da. Připraven. Připraven. Hotovo, soudruhu. Připraven. Připraven. Kdo? Co teď? Da? Připraven. Da? Da? Už padá, jdu. Už padá. Se zvýšili. Da? Co teď? Vyrážíme, soudruhu. To hájezlu. Co teď? Zkus pohle. Da? Da? Dívejte. To hájezlu. Soudruhu. Už jsem s tím skončila. Už stavíme. Plánu bylo dosaženo, soudruhu. Co máte na mysli? Máte pro mě nějakou práci. Zkus pohled. Už jsem s tím skončila. Bastarde. Nedovolím, abyste moje vojáky povraždili. Vzdáváme se. Da? Připraven. Připraven. Ano, pane. Provedu přesun, pane. Dokončeno. Co teď? Pro sovětské věci se není nic nemožné. Pozor! Da? Připraven. Da? Vyrážíme, soudruhu. Jsem tady, soudruhu. Jasně, soudruhu.
Co máte na mysli? Připraven. Připraven. Da? Připraven. Da? Co teď? Da? Připraven. Soudruhu. Dokončili jsme výzkum. Připraven. Co? Je imperialistická. Co teď? Už jsem s tím skončila. Moje mechanické schopnosti se zlepšily. Da? Připraven. Připraven. Da? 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 Připraven. Da? Da? Už jsem s tím skončila. Vyrobili jsme bombu, majore. Jakmile se k tomu rozhodnete, můžeme ji použít. Hovoří major Jurij Ivanovič Gorký z pliocénní divize Rudé armády. Vyvinuli jsme bombu, která využívá výbušné síly Alaskitu. Důsledky jsou zřejmé. Buď se vzdejte, nebo budete roztrceni. Blbost, Gorký. Ti dvě idioti by nevymysleli ani vodní pistolku. Jestli myslíš, že nás dokážeš zabít, tak to zkus. Blafuješ, Burlaku. Nemáš nic. Co? Vojenské schopnosti se zlepšily. Připraven. Da? Uzavřela jsem výzkum, soudruhu. Ten tvůj ohňostroj nás nezastaví, veliteli. Můžeme indukovat znečištění Alaskitu v primárním ložisku. Artefakt, kterého jsme používali ke zničení vašich dolů, to dokáže. Jsem si jistý, že znáš důsledky řetězové reakce. Další dovolenou si už nevezmeš. Ale vy jste Aliance. Vy byste si přece nikdy sami nezničili drahocenný Alaskit. To je přesně to, čemu se říká menší zlo. Stejně jste se Alaskitu zmocnili, takže jaký je to pro nás rozdíl, když ho odpálíme? Jestli ti to udělá radost. Připraven. Soudruhu. Co teď? Da? Připraven. Da? Připraven. Da? Připraven. Brzy to bude, soudruhu. Mé technické dovednosti se zvýšily. Pro mě nějakou práci? Da? Zde, soudruhu.
Co dál, soudruhu? Hotovo, soudruhu! Zde, soudruhu! To? Co teď? Vyrážím, soudruhu! Da? Samozřejmě, soudruhu. Co teď? Vidím zásilky. Dobře, soudruhu. Připraven. Co dál, soudruhu? Co dál, soudruhu? Co teď? To? Vozidlo vyrobeno. Myslíte, soudruhu? Připraven. Plánu bylo dosaženo, soudruhu. Jsem připraven na další úkoly, soudruhu. Jasně, soudruhu. Da? Dobře, soudruhu. Máte pro mě nějakou práci? Soudruhu. Já? Da? Co dál, soudruhu? Ano? Da? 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 Připraven. Jste, soudruhu. Když myslíte, soudruhu? Připraven. Podpora, potřebuji podporu. Bylo dosaženo, soudruhu. Na mě se hajzle. Plánu bylo dosaženo, soudruhu. Thank you.
konec aliance. Vzdáváme se, soudruhu Gorký. Prosím, buď milosrdný. A co dál, soudruhu? Připraven. Plánu bylo dosaženo, soudruhu. Zde, soudruhu. Do? Da. Sovětští vědci hlásí splnění úkolu. Sovětští vědci hlásí splnění úkolu. Připraven. Da? Už jdu, soudruhu. Da? Samozřejmě, soudruhu. Da? Samozřejmě, soudruhu. Proč myslíte, soudruhu? Da? Určitě ano, soudruhu. Da? Samozřejmě, co máte na mysli? Da? Vše splněno. Soudruhu Gorký! Nyní jsem velícím důstojníkem tohoto oddílu americké armády já a nabízím vám bezpodmínečnou kapitulaci. Nařídil jsem zastavení všech nepřátelských akcí. Vítězství je vaše, soudruhu. Tak a je konec. Odpočívej v pokoji, Sevi. Sovětští vědci nakonec zvítězili. Burlaku, ty jsi to dokázal. Nevěřil jsem, že to dokážeme. Vyhráli jsme! Jenom ty, Burlaku, si nás mohl dovést k vítězství. Teď můžeme zkoumat všechen a laskit světa. Velký Lenin předpověděl, že vítězství komunismu je nevyhnutelné. Na tomhle nemáš žádnou zásluhu, soudruhu Gorký. Pěkně si jim nakopal prdel, Burlaku. Konečně se budeme moci věnovat výzkumu a nebude nás rušit válka. Byl jsi úžasný, Burlaku. Jsi skutečný sovětský hrdina. Jsem na tebe hrdý, veliteli. Jsi ten nejlepší. Opravdový Rus. No, mohlo to být horší. Jsem rád, že už je to za námi. Teď se můžeme vrátit ke skutečné práci. Dnes je velký den! Válka skončila! Sovětský svaz je na tebe hrdý, Burlaku. Zprávy Rudé armády. Všem jednotkám. Soudruzi, přátelé, náš velký úkol je splněn. Alaskyt byl zachráněn pro Sovětský svaz. Za 2 miliony let se toto místo stane zdrojem energie pro naše domovy a pro svět, kterému budeme vládnout my, bez poštěkávání imperialistických pců. Pochodeň pravdy a osvícení prozáří i ty nejtmavší kouty Evropy. Osud komunismu se naplní. Díky vám, soudruzi. Díky vám všem. Ať žije Sovětský svaz.